OK, takže čau lidi, tady opět Matez a dneska je skoro nějaká 9 hodina ráno. Já jedu za kamošem do Prahy, budu skákat nějaký bomby, pojďte pecka. Mějte se. Stalo. Já nevím. Jak jste, co jsi to kurva udělal? Ti to ukázalo. Ty vole, aaaah. Ukaž to. Ty krávo, kámo, no tak to je hustý, no. No, a tím letím začíná náš parkourový den, no. Tomášův už první crash hned ze začátku, já jsem zatím ještě v pohodě. Ale pochybuju, že to tak dlouho udržím, ty vole. Tak já jsem dopadl takhle. Tak jsem z toho prošlapnul, že já jsem dopadl tak. A tak já se bál jak piča, že dopadnu bokem na to železo. Thank you.
Thank you.